Tak dobrý den. Počkej, teď. Dobrý den, ráda bych vám předala mé 3 holčičky. Toto je Anetka nejmenší, No. toto starší je Klárka Klárka. a nejstarší je Sofie. Sofinka. O té jsem hodně slyšela, ta tancuje na akademii, že ano? Ano. Ano, to je hrozně šikovná, prej. Tak můžete jít dozadu. Klárka, Sofinka. Další, prosím. Počkejte, co kluci. Dobrý den, chtěl bych vám přidat moje 4 syny. Bych na nich zapomněl. 4 syny. Jak se jmenujou? Tak. Tento žlutý se jmenuje Matyáš. Ten mrňavý se jmenuje Lukáš. Tento, to úplně stejný asi, že? Ten víc, který má menší očko, se jmenuje Kuba a tenhle se jmenuje Adam. Tady je vám předávám. Můžete jít dozadu. Dobrý den. Ráda bych vám předala mé 3 holčičky. A tady ta nejmenší se jmenuje Klárka, tahle Lilka a tahle ta Míša. Jo. Tak, děkujeme, holčičky, můžete jít dozadu. Jo, a jenom po vás chci. Vy jste maminka Andersova? Jo. No, tak od vás nemám e-mail o zaplacení školky. Ale my jsme ji platili a myslím, že jsme ho posílali ten e-mail. Tak já se ještě dneska podívám, jo? Aha. Když tak vám napíšu. Jo. Naschledanou. Naschle. Dobrý den. Chtěl bych vám představit moje 2 syny. Ten dívej se jmenuje... teď mi to úplně vypadlo z hlavy. Mám bych miliony přátel. Jmenuji se Michal a tento černý se jmenuje Šimon. Tak se vemte. Děkujeme. Bye. Dobrý den. Chtěla bych vám dát mé 3 dcery. Toto je Lilka, Aneta a Sofie. Už zase. No, děkujeme. Bye. Dobrý den. Chtěl bych vám dát mé 3 syny. Tenhle dlouhý se jmenuje Jonáš, tenhle krátkej se jmenuje Marcel a tenhle bílej se jmenuje Dominik. Děkujeme. Po obědě. Je to teda půjde? Samozřejmě, že to půjde. Rodiče si nám to neříkají, když si rozhodnou. No, a nejenom prostě u mě to víte, že prostě já se rozhodnu prostě v pohodě. Děkuju, naschle. Dobrý den. Ráda bych vám předala mých 5 dcer. Toto je Marcelka. Toto je Anetka. Toto je druhá Marcelka. Toto je Lady. Ukažte Lady. Tady. Počkejte, nevidíme Lady. Jo, hezká. A toto je, teď mi to jméno úplně vypadlo. Michaela. Děkuji. Naschledanou. A vyzvednu si je po obědě. U dnešního videa tohle to bylo vše.